A je to zase tady. Sobota 11. června, slunečný den, ideální počasí na pořádání beach volejbalového turnaje v Moravském Žižkově, který se pořádal po dvouleté pauze. Kdo by si myslel, že to bylo kvůli covidu, je na omylu. Volejbalisté z Moravského Žižkova se ukázali jako skvělá parta se srdcem na správném místě. Kolikátý ročník beach volejbalového turnaje pořádáte a jaká je letošní účast? Letos máme 10. ročník beach volejbalového turnaje, ale měl být 10. loni. Ale bohužel teda 24. června, dva dny před naším turnajem, bylo tornádo v okolních obcích, takže jsme to zrušili. Odvolali jsme i tu naši stálou návštěvu ze Slovenska a jeli jsme pomáhat do Hrušek, do Moravské a do těch dědin, kde bylo potřeba. No a účast letos je slabší, protože možná to způsobila covidová doba, že lidi si zvykli víc sedět doma a zase než se obnoví všechno a než se začne sportovat naplno a chodit za kulturou naplno, tak to možná chvilku potrvá, než se to vrátí do normálu. A to by mohl být jeden důvod a druhý je, že se v okolí koná spousta akcí, takže se to rozdělí, že každý den někam. Takže z pozvaných 8 týmů nás mělo být 6 a na poslední chvíli teda v tomto týdnu ještě 2 týmy odřekli, takže jsme ve 4 týmech, ale já myslím, že si to užijeme i v menším počtu. Nálada na turnaji byla výborná, humorná, rodinná. K dobré náladě přispěla i výborná kuchyně člena týmu Vladimíra Touška. Na turnaj dorazili i přátelé z družební obce Žaškov na Slovensku. Pane starosto, pokolikáte jste navštívil dnešní turnaj? No, na tomto turnaji jsem poprvýkrát, i keď máme družbu asi 10 rokov s Moravským Žižkovom, ale na tomto turnaji se zúčastním jako prvýkrát. Jak vzniklo přátelství s Moravským Žižkovem? No, bylo to trošku také komplikované. Ale vzniklo to z toho, že jeden náš bývalý spoluobčan kúpil tu na nejakú nehnuteľnosť, rodinný dom, sa tu prisťahoval a následne na základe tohto sme oslovili obecný úrad v Moravskom Žižkove, že či by nechceli mať nejakú družbu s nejakou slovenskou dedinou. My sme sa im ponúkli, že my by sme mali o to záujem a v rámci tej spolupráce, že by sme mohli aj nejaké projekty cezhraničné spolupráce spolu realizovať. Co chystáte na oplátku pro Moravský Žižkov? No, momentálne máme rozpracovaný jeden projekt, výstavbu obecného múzea našej obci a je to takisto projekt v rámci cezhraničnej spolupráce s Moravským Žižkovom, takže momentálne pracujeme na tomto projekte a o 3 týždne zhruba o 3 týždne sú zasa pozvaní zástupcovia Moravského Žižkova k nám na Oravu. Co sa vám nejvíce líbí na Moravském Žižkově? No, v Moravském Žižkově je super. Hej, my sme, dá sa povedať, z hornatej krajiny. Tu na je to, dá sa povedať, taká rovinka. Sú tu, dá sa povedať, tie vinohrady, kvalitné, dobré vínko. Hej, veľmi príjemní ľudia. Takže my sme si sadli, dá sa povedať. Jak pomohla obec volejbalistům při pořádání turnaje, nám svěřil starosta Moravského Žižkova pan Josef Osička. A naše obec podporuje volejbalisty tím, nebo přímo tento turnaj tím, že jim zabezpečíme veškeré technické vybavení, které máme k dispozici, že my jim to postavíme, připravíme. Jaké další sportovní týmy jsou v Moravském Žižkově? Tak máme sportovní týmy pouze jenom fotbalisty, dneska je to A mužstvo, pracujeme s dětmi, ale protože dětí je málo, tak se spolupracuje s okolními obcemi. Pohyb je velmi důležitý a bylo by škoda, kdyby covid změnil i veškeré naše pohybové návyky. Volejbalisté z Moravského Žižkova to nevzdali a mohou tak být příkladem ostatním. Co byste vzkázala všem sportovcům? No, hlavně hodně sportu, vraťme to zase do normálu, tak jak to bývalo dřív, ať je nás všude hodně, ať si to užíváme společně ve zdraví a v plné síle.